Tak, jarní deštík. Chtěl jsem tady něco natáčet. To se teda trochu nepovedlo. Táhnu v batohu nějaké harampádí. Schválně zaberu na vodní hladinu. Je to asi vidět. Takže procházím se mezi kapkama deště. A co jsem dneska vlastně chtěl říkat, je o tom, že lze na ty hory chodit a nebýt vybaven jak ze žurnálu a zásoben bushcraft obchody, ale prostě starý tramping byl prostě o tom, co jste zrovna měli. Já teď tady mám nějakou srandovní pláštěnku, kterou mám na kolo, ale už nemusím kupovat přece nějakou další, aby byla zelená, že? Nemusím, určitě nemusím, že? Takže teď mi trochu kape na kebuli, ale jinak to vypadá, že to je přeháňka. A co vám vlastně chci tak trochu tady říct, nějaké bláboli. Když jsem byl mladý trampík, tak ještě pamatuju době, že nebylo nic. Vlastně otec někde sehnal kanady, babička našla vestu z kožešiny, trošku mi to spravila, ušila. Kalhoty nějaké se našly. Vojenské maskáče jsem prostě neměl, to bylo sci-fi. US tornu, tu příšernost, to mi babička ušila z pytloviny, protože originál nehrozilo sehnat. Nožík jsem měl z Bykova. Spacák, ten nejobyčejnější, co tehdy byl. Pohorky, jo, pohorky, ty mám stále na sobě, ty jsem si koupil v 15 letech. Z prvního kapesného, co jsem jako učeň dostával, jako soustružníci jsme byli preferovaný obor, takže jsem si mohl dovolit za svoji první mzdu, nebo jak to říct, koupit pohorky. Do dneška je mám. Do dneška ty pohorky mám. Stály 370 korun československých. Kalhoty, ty mám ze sekáče. Bundu mám po otci. Triko mám z montérek z práce a tomu já říkám být vybaven low cost. To znamená, pokud možno za minimální náklady, a tak lze pojmout úplně všechno a nebýt úplně cool a super vybavený, protože pokud je to o tom, že chcete prožít kus malého dobrodružství v tom lese, tak to není vůbec o těch krámech, o těch nožích a sekirkách a nevím, jakém vybavení, je to vlastně k smíchu, totálně k smíchu. Jediné, co potřebujete, zvednout ten svůj zadek od počítače a jít do lesa. Byť se jenom procházet. Můžete si třeba najít klacík, ten jsem si tady našel taky. Když se podíváte tady přes vodu, je klacíku, je tady mraky. Takže kdysi dávno jsem si tu hůl taky vyrobil. Nechal jsem si ji doma vysušit, neskřivila se. Udělal jsem si kocovku podle Milana Matějky. Takže mám vynikající hůl a do toho taky prostředek obrany, že z tohle holí pohřbetě dostat nechcete. A potřeboval jsem sem tam odehnat psy, můj pes už je starý a budu ho bránit za každou cenu. Takže proto teďkom nechodím s hůlkama, ale chodím s holí, protože mého psa už teďkom napadli a i cizí pes pochopí, že takovou holí přes záda není něco, co bych chtěl zopakovat. No a co se týče toho vybavení a vůbec všeho, třeba dneska jsem na Just koupil sekerku za 200 korun v Penny Marketu. Naostřil jsem ji, chtěl jsem ji teď ukázat, no neukážu, protože mi kape na hlavu. A zrovna tak je to s vybavením. Nepotřebujete drahé nože, stačí pracovní Hultaforce za 200. Plně to stačí, prostě lze se obejít naprosto bez všeho. A takhle vlastně začínalo trampské hnutí kdysi dávno, když mladí praští učni jezdívali pryč z Prahy, z té bídy, z té práce, a jeli snít svoje sny na Sázavu a tam vznikaly ty první trampské osady, první vlastně písničky, kdy ten svět byl doslova vymyšlený od začátku do konce, všichni to věděli, ale hrála se ta hra, že vlastně sníme o tom, že ten svět by byl hezčí.
No, samozřejmě to jsou strašné žvásty, takže dnešní generace, když slyší staré trémské písničky, tak celkem právem má pocit, že ti zpěváci v podstatě permanentně brečí. Na straně tak opuštěná stála stará sosna. Schválně to přeháním. Umím to i líp. Jistě. Prostě takové to brečení dneska nikoho nezajímá, ale prostě doba byla jiná a snilo se o něčem, co už teďkom není. No tak to tak berme, ale i ten bushcraft dneska může být udělaný tak, že ho pojmete úplně na pohodu. Na pohodu, bez toho, že byste museli mít za každou cenu to nejlepší, co je. Od sekirek, které koupíte za 200 a nepotřebujete mít Grand Force, jenom proto, že na to máte peníze. On je celkem pěkný směr právě nemít vůbec nic. A jít cestou toho minimalismu, toho tuláka, který prostě nemá nic. Takže jenom taková drobná úvaha starého chlápka. Za mě hezký ubrečený den.